Dobrý den, vítám vás v pražských Modřanech. Připravila jsem si pro vás nabídku bytu 3+1 v udržovaném původním stavu před rekonstrukcí v tomto panelovém domě v ulici Hasova. Bytová jednotka, která se nachází v 9. nadzemním podlaží, je v družstevním vlastnictví se splacenou anuitou. Byt novému vlastníkovi dává možnost úprav dle svých přání a potřeb. Pro inspiraci, jak by mohl takový výsledek vypadat, naši designéři zpracovali vizualizace možného řešení. Se zajištěním realizace vám rádi pomůžeme. Klidná lokalita, základní škola v těsné blízkosti, mateřská škola přímo před domem. To jsou ty hlavní důvody, proč bych tuto nemovitost doporučila hlavně rodině s dětmi. Zavolejte si o prohlídku, těším se na vás.